kafe, a když jste na tuto drezurní úlohu. Bylo to moc pěkný. Takže za malinkou chvíli budeme znát výsledky. Takže umístil na prvním místě. Já bych se snad dovolila i říct to, že je to teda tradice a je to samozřejmě koník Šarm s Lenkou. Takže prosím o potlesk. Oh,
je potřeba říct, že Lenka věnuje hodně času a úsilí právě organizaci recesního Grand Prix a bez ní v podstatě by ty poslední 2-3 ročníky rozhodně nebyly. Takže ono připravit takovou akci obnáší spousty času a Lenka tomu ten čas dává a navíc trénuje ještě se svým koněm. Takže máme všechny koně pošerpované, všechny. Děkujeme, super! Je tady krásná podpora. Podpora jezdců i koní a věřte tomu, že ty koně to vnímají, že se jim tleská, že se jim fandí a o to víc oni se potom snaží. Takže proto ty koně chodí na závody, aby příště oni věděli, že je to pro ně odměna a v podstatě se snažili víc. Děkujeme jezdcům.